vámi, jestli se směl zeptat. Hlavně prej, že jsem absolutně v pořádku a trpím jako zvíře. Už nic. Prosím tě, zpamatuj se. Ty chceš ničit mě, ty bys mě nejraději šoupla do nějakého ústavu, ty! Jsem vám přišla říct, že vás miluju. Takže ty teď budeš lápota. Panička jako ty, a to nikdy mi nebude, rozumíš? To tvoje tati nebo mrzí, to neupustíš? A jestli jo, tak rozhodně ne kvůli tobě. Jako ty se, že? Lidi, kteří se bojí umří, se bojí i žít. Lidi jako my by měli psát knihy. O nás, o lidem. Já mu na tebe čekat, nebo co? Ty jsi nikdy neměl strach, že umřeš? 3,